Dnes začaly avizované práce na odstranění železničního přejezdu v Husově ulici. Součástí prací je i odstranění asfaltového povrchu. Dělníci ráno začali s odfrézováním asfaltového povrchu od světelné křižovatky až po obchodní dům Kaufland. V celé této délce dojde k opravě vozovky a úpravě obrubníků. V dalších dnech dělníci odstraní staré koleje a na jejich místě provedou zpevnění povrchu. Dále... Na místě odstranění kolejí vznikne odbočka na tuto parcelu. Jak nám sami dělníci na místě prozradili, po odstranění kolejí, zutnění povrchu a úpravě obrubníků dojde v celé této délce k položení nového asfaltového povrchu. Právě z těchto důvodů budou práce trvat 14 dní. Z Husovy ulice Veronika Bonková.